Vítám všech fanoušky u další recenze na postavičky od Neky. Máme tady Predátora, přímo Lasershot Predátora, a tahle figurka je samozřejmě z té retro série, kterou Neka vyrábí u příležitosti Kenner figurek. Je to taková podsta Kenner postavičkám. A jak vidíte, tak předek obalu, což je krabice, vlastně není to blister, je stylizovaný do blistru, ve kterém se dřív figurky prodávaly, takže to vypadá, jako kdybyste měli vlastně, když to máte vyfocený, tak vás to může zmást, tam myslíte si, že je to fakt v nějakém blistrovém balení, ale chyba lávky, je to opravdu bedna, a celkem tlustá, máte tady napsáno The Ultimate Hunter Predator Lasershot a nápis Neky je tady stylizovaný do nápisu Kenneru. Kenner je mimochodem, pro ty, co nevědí, je stará firma, která právě vyráběla vetřelce a predátory, akční figurky. Tady můžete vidět fotky Lasershot Predátora a návod, co a jak mu kam máte zacvaknout a co a jak se používá. Tady opět ten stejný nápis, můžete vlastně bednu otevřít, je na suchý zip. Zde máte art Lasershot Predátora, další postavičky ze série a nějakého příslušenství, jelikož Lasershot Predátor už je dávno vytažený z bedny a vystavený v poličce. Takže se pojďme podívat na samotnou figurku, jelikož je fakticky povedená. Tak a zde je Predátor ve své celé kráse. Možná bych dopředu ještě zmínil jednu věc, a to je, že Neka občas dělá postavičky s elektronikou, ale osobně jsem tuším žádnou elektroniku u Neky zatím neměl, a tohle je první figurka, která to obsahuje. Měli jste si to přečíst i na tom boxu, pokud jste byli pozorní. Lasershot Predator totiž má zaměřovací systém elektronický, spouštíte ho tímhle čurlíkem na hlavě, když to zmáčknete, tak se mu rozsvítí oko, jak vidíte. Vypadá to strašně cool a na hlavě má zároveň vlastně výměnu baterií. Trošku, podle mě trošku jakoby špatně zvolená volba, že se musíte líst jako do hlavy přímo tadyhle zepředu, takže to trošku vidět, že tam něco má. Je to takový trošku blbý design, jako vlastně to tam škodí v té hlavě, máte tam prostě něco, kdyby měl, byl po operaci. Trošku jako nevychytaný za mě. Mohli to udělat někde zezadu třeba. Hlavě. Kdybyste odklopili nějaký vlasy a tam měli čudlík a storage, úložní prostor na baterie. Asi se od Hot Toys zatím mají co učit. Nicméně to je opravdu malinkatý neduch u téhle fakt parádní figurky. Jak vidíte, tak design je opravdu superový. Nejedná se teda pouze o nějaký repaint Predátora, ale tenhle ten Predátor má vlastně kompletně novou zbroj. A pokud tam byly nějaký základy, nebo ta figurka byla skládaná z nějakého klasického Predátora, tak to na tom není vůbec poznat. Samozřejmě Predátor je vybaven novým predátořím tělem, který má několik pohyblivých speciálních kloubů dvojitých, hlavně opět u nohou, u rukou a v pase, což je strašně super. Jak vidíte, tak má takový obří dvoje děla na zádech, což je ikonické pro tenhle ten charakter. Dále samozřejmě pro ně ikonické to, že má tady takovou pěknou zlatou zbroj a fialovou kůži, což je strašně zajímavý design. Může vám v tom trošku evokovat Thanose, ale mě spíš jakoby připomíná tímhle svým stylem té zbroje opravdu nějakého 80-kovýho záporáka, 80-kovýho, 90-kovýho, jak je to strašně výrazný. A ještě když uvidíte, co má za výbavu, tak vám to bude možná připomínat ještě víc. Ano, má totiž celkem dosti zajímavou výbavu a příslušenství. Můžete ho totiž napozovat hned několikrát, můžete si fakt s touhletou figurkou užít celkem dosti zábavy. Jak vidíte, tak on má tady na ruce tuhletu věc. Vypadá to jak prostě nějaký jako klepítko. A tohleto klepítko slouží k tomu, že je to vlastně jakoby obranný štít, který se pravděpodobně aktivuje, když zmáčkne Predátor ten červený krystal. A když ho aktivujete, tak to potom vypadá takhle. Jo, takhle vypadá Predátor s aktivovaným štítem. Připomíná mi to hodně Star Wars štíty, takové obrané, které občas používají Bounty Huntři. Vypadá to hodně retro, jo, hodně
sci-fi 80. Fakt paráda. A samozřejmě Predator má ještě jednu výměnou ruku, aby mělo to ještě echt evokovalo Thanose, tak má takovou paži s obřími drápy, kterou samozřejmě můžete mít za tuhle. Takže pokud chcete mít fakt velkýho retro predátora a nechcete mít tuhle tu klasickou ruku, tak mi ji můžete vyměnit. Takže poslední luk na tuhle tu pěknou obrněnou ruku. Vidíte, je trošku daná na vystuženým takovým zlatým kloubu. Takže tenhle ten kloub by měl něco vydržet. A můžeme tam zacvaknout tuhle ruku. Tak. A tahle je opravdu parádní, toto klepítko, protože s ním si fakt Neka vyhrála a fakt se překonala, jelikož každý z těch prstů má ohebné články. Ten prst je ohebný tady, tady a možná i na špičce. Jo, dokonce i na špičce. A všechny ty prstíky jsou pohyblivý, každý zvlášť, takže opravdu, když budete pomalu ohýbat opatrně, abyste je nezlámali, tak můžete podle mě dosti tu haxnu napózovat. Za mě teda fakt palec nahoru za tohle, vypadá to hodně, hodně dobře. Vypadá to strašně super. Pokud jste se nás tenkrát na streamu ptali, který je váš oblíbený Predator jako design nebo figurka, tak tenhle ten patří mezi mé jako oblíbence, protože opravdu je super. Je hodně ohebný, svítí mu oko. A samozřejmě nekončíme u těch vychytávek. Protože tady Predator má tyhle ty obří děla, které můžete vysunout nahoru. Tak, a pak je dát dopředu. A samozřejmě z nich může pálit. Každé to dělo je samostatně pohyblivé, teda aspoň tohle, ten je na takovém ball jointě a s tím dělem tím pádem můžete otáčet ze strany na stranu, úplně v pohodě. Tohle co pohyblivé není, to druhý, ale za toho můžete nabít harpunou. Mám takovou harpunu k němu. Takovouhle. A ta je ohebná, jakoby v ní je drátek a je pohyblivá, jo? Můžete si ji prostě naštilovat, jak chcete. Další věc u téhle harpuny je to, že ten vršek je vyměnitelný. Můžete mít tenhle ten bodec, anebo takovýhle klepítko. Preferuji to první. Přeci jen to má být harpuna. Tak. A druhý konec přijde právě sem do této díry. Máte jenom jednu možnost, jak to nasadit. Tady je totiž takový malý výřez a ten je tady též. A musíte to do toho nasměrovat. Tak. A pak už stačí prostě napózovat harpunu, jak chcete. Jak mu z toho vylétává. A vypadá to strašně, strašně dobře, dle mého názoru. Hodně, hodně cool. Takže to už byste měli výměnou ruku, výměnej štít, přídavnou harpunu, svítící oko. Tenhle se Predator je opravdu jedno velké překvapení. Samozřejmě druhá ruka je též vyměná, máte jednu dlaň v pěst, když nechcete mít tamtu. A ještě abychom nekončili, tak jako každý správný Predator by měl mít i masku. A tu má. A vypadá takhle. Jak víte, tak má tady díru na ten zaměřovák. Z druhé strany je maska též propracovaná. A tohle je podle mě takové jediné mínus, protože mi přijde, že ona maska tam nějak extra nedrží. A pokud se vám ji podaří zandat, nebo pořádně nějak nasadit, tak mu poměrně dost zakrývá onen zaměřovač na hlavě. Podle mě by měl víc z toho vykukovat. Musíte ji nasadit vlastně spodem, cpat to všechno takhle přes ty kusadla. Tak,
A má se nikde ani nezacvakne, prostě tam jenom takhle nacpete. A jak vidíte, tak to moc nevychází na to oko. Nepřišel jsem na to, jak to udělat. Zápasil jsem s tím poměrně dost dlouho, ale prostě se mi to nepodařilo. Jako nevypadá s ní špatně, to rozhodně ne. Má to taky něco do sebe, ale škoda, že mu tam víc to oko nevykukuje, aby svítilo. Ten zaměřovač. A bojím se, když to tam budete furt takhle jakoby narvávat přes ty kusadla, že se může stát, že mu časem odřete barvu. Takže bych to tak často nedělal. Měl ho buď vystavené s maskou nebo bez ní. Já ho mám vystavený bez masky, tu masku drží v ruce. Což je podle mě taky dobrá alternativa. Co se týče pohyblivosti a detailů, tak se to můžeme kouknout spolu. Jak vidíte, tak Predator opravdu, co se týče detailů, je fakt pěkný. Má tady tyhle cty na nohou, tyhle cty jako čepele, nebo co to je. Má tady tenhle ten chránič, ten má na tom nějakou lebku. Je to mimochodem gumový celý, jo. Pak má tenhle ten hrudník, tohle je taky takové pogumované. Má tady tyhle ty nárameníky, ty jsou též z gumy. Jak jste si mohli všimnout, tak to je ten jeho krásný drápák. Pak má tady tyhle ty bodce. Tady se má tohle, to tam vyměníme za klasickou neaktivovanou. Tak. Pak má tyhle ty dvě úžasný děla. Vlasy má takové dohněda, jak vidíte. A jsou pogumované všechny. Co se týče té hlavy, tak ta je též za mě super. Má pouze vlastně možnost mít hlavu se zavřenými kusadly, nemá žádné otevřené. Což mi ani nějak nevadí. Tady můžete vidět vlastně ten úschovný prostor na baterie. Zde šroubek, který když vyšroubujete, tak tam se dostanete, tohle to pak vlastně vytáhnete. A zde je to tlačítko, které aktivuje to oko. Tak. Ale já to můžu nechat zaplý pro recenzi, ať to svítí, vypadá to líp. Co se týče pohyblivosti, tak hlava je otočná do stran, částečně nahoru a dolů. Pak tady máte ten další kloub v pase, tady nahoře vlastně. Pak máte ten druhý dole. Pak máte pohyblivost v rukou, jak vidíte, tak v rameni se ruka pohybuje celkem dobře. Tyhle si chrániče, co jsou v ramenou, aspoň ten se celkem přizpůsobuje dobře. Ten jde nahoru, když ohybáte ruku. Pak je tady ten dvojitý kloub v lokti. A samozřejmě kloub v zápěstí. A tady ještě jeden kloub. Jo, je tady jeden. A pak samotné zápěstí, ještě druhý. To samé je u téhle ruky. Též je tady dosti pohyblivá. V rameni. Pak je tady dvojitý kloub. A též je pohyblivé zápěstí takto. A mám pocit, že je pohyblivé i tohle. Ne, to není. Nebo u toho mýho je to zatuhlý. Co se týče nohou, tak ty jsou pohyblivé takto. Dopředu, dozadu, celkem hodně do stran. Zde máte též dvojitý kloub koleni, který umožňuje nohu celkem dosti ohnout. A v chodidle umožňuje chodidlo otáčet o 360 stupňů a částečně nahoru a dolů. Takže pohyblivost opravdu má LaserShot Predator fakt parádní. Takže ho můžete opravdu pozovat jak chcete. Nemusíte se vůbec toho bát. Rozhodně za mě fakt milé překvapení. Jsem velice rád, že jsem si ho pořídil. Hodně povedený kousek. Opravdu, pokud jste fanoušci Predatorů, máte rádi ty retro figurky, tak rozhodně do něj jděte. Je to velice zajímavý design. Je elektronický a cenově není tak hrozný. Vychází
poměrně jako klasicky všechny figurky od NECA. Takže ta cena opravdu je hodně dobrá. Možná bych řekl, že jako že za tu cenu dostanete opravdu krabici zábavy, jo, protože opravdu ten Predátor je vymazlený, má hromadu příslušenství. Takže pokud se vám líbí, tak bych dlouho neotálel, protože nevím, jestli ještě bude k dispozici. Každopádně eBay to jistí a doufám teda, že jsem vám udělal kompletní recenzi, že jste zhodnotili tuhle tu figurku podle sebe. A pokud se vám video líbilo, tak ho určitě olajkujte. Případně pokud ještě neodebíráte můj kanál, tak učiňte, abyste mohli mít přístup k novým videím. A samozřejmě mrkněte i na můj Facebook, kde bude tenhle Predátor nafocený detailně. A já se vás těším u dalších videí. Děkuju za vaši pozornost. Mějte se, milí diváci.